Během července a srpna se rozběhnou stavební práce na několika dalších místech v Praze, mimo jiště započatých. Konkrétně od srpna do července příštího roku budou probíhat dvě etapy oprav mostu, který je součástí komunikace ulice k Barrandovu. Bude se zde opravovat nejenom povrch, který omezí dopravu, ale proběhne celková sanace celého mostu, již potom bez dopravního omezení, která bude probíhat na spodní stavbě a bude probíhat až do roku 2019. Další oprava začne 16. července a potrvá do 18. října. Opravovat se bude komunikace k Barrandovu od ulice k Holini po Pražský okruh. Technická správa komunikací zde chce kompletně vyměnit povrch vozovky. A tato komunikace se bude opravovat po částech, bude tam zachována maximální možná průjezdnost, to znamená, že nejprve budeme opravovat směr z centra a poté směr do centra. Jedná se o souvislou údržbu, kdy součástí bude i oprava dopravního značení svislého či vodorovného. Dva prázdninové víkendy se bude opravovat nájezdová rampa na Barrandovský most, tedy od ulice k Barrandovu. V průběhu rekonstrukce bude uzavřen jeden jízdní pruh. Jeden víkend bude 28. a 29. července a druhý víkend bude 4. srpna a 5. srpna. Rekonstrukce tohoto úseku je plánovaná záměrně na víkendy. Jedná se totiž o rampu, která je velmi vytížená. Upozorňujeme řidiče a snažíme se na ně apelovat, aby si zvolili dostatečnou časovou rezervu, protože zde mohou nastat komplikace a zdržení. Všechny tyto tři rekonstrukce nicméně dopravu ovlivní zásadně, jedná se totiž o hlavní tahy. Podle technické správy komunikací je vše koordinováno tak, aby dopad na dopravu byl co nejmenší. Lenka Castillo, Televize Praha.